Dneska se opět podíváme na Arm Wrestling Simulator, a.k.a. Simulator Páky, no a v dnešním videjku uděláme brutální progres. Každopádně, než se do všeho pustíme, tak hodně jsme spekulovali o tom, co je nejsilnější tady v Nuclear Bunkru farmit. No a nejlepší je tady ta činka a úplně bezkonkurenčně dělal jsem takový test, že jsem si spustil stopky a za jak dlouho dám 0,1 QA síly s farmením jak tady na klu, tak třeba hand gripu. No a nejlepší je si vzít prostě tady tu velkou činku a dát si tady autofarm, respektive si zapnout autofarm a pak si dojít tady pro tu velkou činku a ona se ti bude takhle sama zvedat a budete za to dostávat hrozně moc té síly. Dál jsme taky hodně spekulovali o tady těch mašinách, které vám dávají vylepšení na ty pety. No a když tady mám Rainbow Quest Dragona, tak má 135 tisíc a když tady mám Glowing, tak má 120 tisíc, což znamená, že když máte Rainbow peta, tak vám to dává plus 35%, když máte Glowing peta, tak vám to dává plus 20%, no a když bys vám padnul ten Ghost pet, tak by vám to mělo dát plus 100% síly toho daného peta. To vylepšení si můžete zlepšit tak, že tam přidáte pety navíc, takže já vám to teď tady ukážu, když si tady třeba unlocknu nějakýho peta, třeba si tady unlockneme tady ty Frost Jellyfishky, unlockneme si tady Huge Diamond Catku a další Huge Diamond Catku, tak problém asi teďkon bude, že máme oenchantovaný, ale my si pomocí tady toho medkitu můžeme zrušit ten enchant právě na tady tu Diamond Catku. No a teď si můžu hodit tady vlastně do toho buď Glow, Rainbow anebo Ghost. A když sem přidám takhle pety, tak by mi to mělo zvedat šanci na Rainbow a Ghost. Akorát, že ty pety, co sem teď dávám, tak nejsou dostatečně dobrý na to, aby mi to tu šanci zvedlo. Takže ty pety se tam nevyplatí dávat, ale když máte pak třeba víc tady těch quest dragonů, tak si je tam můžete dát a můžete si tak zvýšit šanci na to, že vám padne právě nějaký pet, co se týká té lepší rarity. A to je samozřejmě buď teda ten Ghost, anebo ten Rainbow. Takže měl jsem Glowing, to je 64%, pomocí tady ty Cure Machine, tak jsem to zrušil, což můžete vždycky udělat tak, že jednou za 15 minut dostanete ten health kit. Můžete to vymazat z toho peta, prostě i kdybyste měli Ghost, ale to proč by to někdo dělal. No a pak si tady dáte tu mutaci, roztočí se vám kolo a když vám padne Rainbow Ghost, OK, padnou mi zase Glowing, což nevadí, máme teda na tý krát 60 tisíc. Důležitý je vždycky si to zamknout, až budete mazat pety, fakt každému z nás už se to stalo, že jsme si smazali nějakého peta, že jsme to nezamknuli, takže na to vždycky myslete. Pak když tady dáte delete, select all, tak ty, co máte zamknutý, tak se vám nesmažou. No a dneska jdu udělat mega věc a to je to, že když se podíváme do rebirtu, super rebirtu, tak mám nafarmeno 23 super rebirtu, maximum je 30. No a já, když si tady koupím za 15 super rebirtu ten pet equip, tak sice mi to ubere, co se týká rebirtu, tady ty procenta, ale budu si moc equipnout jednoho peta navíc, což bude tady ta Glowing Huge Diamond Kitka. A hlavně ty rebirty teďkom budu dělat brutálně rychle, protože na to, když si dá 24. super rebirt, tak potřebuju několik trilionů trofejí, což v té čtvrté lokaci není úplně takový problém dát, protože když porážíte třeba to Enforcera, tak dostáváte prostě několik trilionů těch trofejí, takže když se dostanete sem, tak to úplně těžký dát není. Ale teďkon, když si dám vlastně ten pet equip, tak se daleko rychleji budu dostávat do těch dalších lokací a daleko rychleji hlavně budu farmit ty super rebirty, protože to pro mě nebude vůbec těžký. Takže my to jdeme teďkon udělat a jdeme přijít o něco, co jsme farmili několik týdnů a to jsem si prostě musel nechat na videjko, takže 15 super rebirtů rip. A teďkon si teda můžeme equipnout jednoho peta navíc, když si tady dám equip best, tak máme teda 5 petů a dostávám tady 2,3 T za jedno zvednutí té činky. Teďkon možná, když bych si to tady zrušil a dal znova, tak by mi to mohlo dávat víc, ale já si myslím, že mi to teď víc dávat nebude, protože právě teďkon mám málo těch super rebirtů, mám jich jenom 8, ale vlastně se mi to skoro vyrovnalo tím, že jsem si právě dal toho jednoho peta navíc. No a teď budu potřebovat o hodně míň právě těch rebirtů, abych si dal super rebirt. Takže když si tady teďkon porazím párkrát Hazmata a mezi tím se podívám na to videjko, který jsem točil o super rebirtech, tak zjistím, kolik budu potřebovat trofejí a rovnou dáme super rebirt a uvidíte, jak teď rychle dám další super rebirt, který bude následovat po tom 8, což bude 9. a 10.
Jdeme na to. Takže na 9. Super Rebirth potřebuji jenom 42 bovinů, což máme úplně v pohodě, protože 290 bovinů jsme dostali za jedno poražení tady toho hazmata. Ještě předtím, než dáme Super Rebirth, vám musím ukázat dvě novinky, které mám, a to je Triple Egg a Double Viny. No a jestli se ptáte, jak jsem si to koupil, za kolik jsem si to koupil, tak se mě neptejte, protože jeden blázen, který si říká Mr. Donut, tak by tady ty dva Game Passy giftnul, takže ho ještě jednou zdravím a moc mu děkuju, hodně moc by to pomohlo, hlavně ty Double Viny, co se týká Rebirthu a Super Rebirthu, takže já teďkon dávám Super Rebirth a dáváme confirm, máme teda 9. Super Rebirth. No a teď, když půjdeme trénovat a dáme si trénovat knuckle, tak koukejte, jak rychle nám přibývá ta síla, protože máme equip do těch 5 mega silných petů. Samozřejmě doporučuji, farměte tady ty questy. Některé questy skoro nejdou splnit, jako třeba prostě rovnout 10 000 golden crytek, to je prostě skoro nemožný. A pak taky doporučuji, udělejte si na pety viny, protože když já si tady teďkon equipnu pety, kde mám viny enchant, tak budu dostávat daleko víc, plus mám teďkon ty dvakrát viny, no a dostávám 1800, plus když splním quest, nebo když mám elixír krát dva viny, tak dostávám prostě klidně i přes 4000, no a jenom tady párkrát porazím tady toho čempiona a pak rovnou autofightem můžu jít porážet AI, pak trošku pofarmím ve třetí lokaci a můžu dát další Super Rebirth. No a aby jsme ještě trošku zesílili nás, tak jsem ještě farmil jednu věc za kamerou, no a tou věcí jsou samozřejmě diamond crateky a diamond klíče. Ještě jsem nikdy žádnou diamond crateku a diamond klíč neotevřel, ani na streamu, ani ve videíku, takže dneska to bude premiéra a jestli se nepletu, tak mám 4 nebo 5 diamond klíčů, takže si budeme moct otevřít 5 diamond rukavic, no a snad nám padne nějaký vylepšení, co se týká té ruky. Já teď, když si tady kliknu na arms, tak aktuálně mám golden buff void z golden crateky, která má 667, no a mám teda 5 diamond crateky, který můžeme otevřít. Pokud byste chtěli ty diamond crateky si koupit, tak ještě jednou připomínám, kupují se tady dole za trofeje, nemůžete je nijak nafarmit, jediný, co můžete nafarmit, tak jsou klíče a ty dostáváte, když porážíte bose. No a když si teď dám teda tady diamond crateku a dám si tady use, tak mi může padnout i třeba tady ta buff crystal, která i bez goldnu dává 900%, no a pak samozřejmě ty ostatní, tak uvidíme, jestli budeme mít štěstí. Jdem otvírat a prosím, buff 35%, není dobrý, ale zase když nám padne 5 těch 35% a dáme to do goldnu, tak by to mohlo být silnější. 10%, yes! Ale potřebuji víc těch mythic. Pojďme, ještě 3, farmil jsem to tady taky měsíc, tady ty klíče. 25%, kamo, nám nepadnou ani dvě stejný. Snad budeme mít štěstí, až to budeme dávat do goldnu. Tak pojďme. 5%, ty kráso, to je zase úplně jiná. A teď další, pojď. 1%, 45%. OK, takže teď, když se podíváme do našich rukou, tak tady máme 650, 600, 560, 545 a to je všechno, co teda máme. A nám aspoň jedna z nich musí být na golden, aby jsme udělali progres. Takže teď jdeme do golden mašiny. No a jsem zvědavý, jestli nám to vyjde. Takže teď si tady dávám arms a zkusíme první tady tu. Jestli vyjde tady ta, tak ty ostatní už nám jsou jedno. Ale 20% je fakt málo a s mým štěstím... To bolelo. Tak teď... Tak to fakt bolí. A teď? Ty kráso. Tak pojď teď. Yes, aspoň jedna, OK. Aspoň jedna, mělo by to být pro nás buff. Když si teď dáme arms, tak má 817 a i tady ta golden má 595, takže tady nezapomeneme taky loknout takhle, krásně, na to vždycky myslete. A dáme si teda tady tu a teď porazíme párkrát Rogue AI a pak půjdeme do třetí lokace a jsem zvědavej, kolik nám to tam bude dávat s těma našima petama, plus kolik nám to tam bude dávat s tím, že máme novou ruku a za jak dlouho uděláme ten Super Rebirth, ale myslím si, že nám to bude trvat třeba 10 minut udělat další Super Rebirth a pak když nafarmíme zase 15 Super Rebirthů, tak si můžeme koupit další pet equip. Já bych si chtěl za ty Super Rebirthy všechno vymaxovat, což bude chviličku trvat, ale do budoucna nám to určitě mega pomůže, takže teď už můžeme do třetí lokace. Tady si můžeme dát pár normálních rebirtů. Máme tady teda teďkon jenom krát 1215, předtím jsme měli přes 2000. Ale když si tady teďkon vezmu nejlepší pety, dám si tady equip best a dáme si tady trénovat, máme VIPčko, dáme si tady grip, tak nám to dává za jeden ty kolik? Cože 72 b? No a nejlepší je, že my na ten 10. Super Rebirth potřebujeme
jenom 63,1 blvinu, jo? Což když budeme porážet párkrát Mermaid Kinga tady, tak těch 60 blvinů máme prostě fakt za chviličku. Nebo když porazíme párkrát Friendly Sharka, a to myslete na to, že ještě nemáme žádnou trailu, jo? Takže když já si tady koupím aspoň tady tu trailu, nebo si tady koupím nějakou trošku lepší trailu, tak teďkon už mám 29, ještě tady párkrát zbáčknu ten grip. No a teď hned pomocí autofightu můžeme jít tady na Mermaid Kinga, ale pozor, předtím si musíme ještě dát tým, který máme na viny. No a teď si dáme teda autofight v Mermaid King, no a za jedno poražení nám to bude dávat kolik byl? No, mohli bychom mu trošku pomoct. Kolik byl nám to dává a dá nám to 652 m. OK, tak to nám by chvilku ještě trvalo, než bychom nafarmili pomocí Mermaid Kinga na těch 63 blvinů. Ale myslím si, že by nám to taky netrvalo úplně dlouho, ale co bude podle mě lepší teďkon udělat je ještě chviličku potrénovat a pak se vrhnout na toho šárka, protože těch 300 to bychom měli mít nafarmeno za chviličku, takže teďkon až ho porazíme, tak zruším autofight, takhle zrušeno, a dáme si zase ty naše nejsilnější pety, dáme si equip best, no a dáme si tady teda autotrain, dáme si hand. No a budeme teda farmit chviličku, aby jsme měli na Friendly Sharka. Můžeme si teda koupit tady za 375 ještě tady tu lepší trailu. Máme už 75,6, 79, co, jak to skáče? Mám samozřejmě taky skoro plný server friendů, ale mám jich tady teďkon jenom 4 nebo 5, takže kdybych jich měl ještě víc, tak by mi to samozřejmě dávalo ještě víc za jeden tick, ale mám plus 120 boost zase na ty hodinky, takže se mi nechce lívovat moc tady ten server. No a když tady párkrát porazím Friendly Sharka, tak budeme moci jít hned na další super rebir. Takže jdeme na to. Trvalo to asi 2 minutky a máme na farbě do 244 síly a to by nám už na tady toho Sharka mělo stačit, sice tady doporučená síla 315, ale většinou nám stačí i trošičku míň, třeba když k tomu ještě zaprebe Ferdu. Takže teď, když si tady dám autofight, dám si tady Friendly Sharka, tak bych ho měl docela v pohodičce porazit. No, v pohodičce to úplně není, ale když tomu trošku pomůžeme Ferdou, tak si myslím, že by to v pohodičce mělo být. Takže Ferdo, povolávám tě do akce, 3, 2, 1, teď. Tak, je krásně poražený a dostali jsme teda 2,25 b. Takže až nafarmíme ten potřebný počet, aby jsme mohli dát super rebirth, tak se vám zase ozvu, bude to za chviličku. Trvalo nám to nějakých 20 minutek, no a máme nafarmeno a podle mých výpočtů bychom teďkon měli mít možnost dát další super rebirth, tak se na to vyjde. Ty krása, se vždycky bojím, že to nevyjde, že ty výpočty jsou špatný, ale jsou správný, takže dávám super rebirth, máme teda 10. super rebirth, no a zase si jenom equipneme nejlepší pety. Trošku pofarmíme, sejmeme čempiona, sejmeme robota a takhle pořád dokola, až budeme mít super rebirty na další pet equip. Pak si ještě dovylepšujeme tady extra lucky, enchant lucky a možná i walk speed. Pak dáme 30 super rebirtů, no a pak už jenom se dostat do poslední lokace a vlastně máme jakože dohráno a čekáme na další updaty. Takže jsem zvědavý, jaký content nám ještě Arm Wrestling Simulator nabídne. Každopádně pro dnešní videjko by tohle to bylo všecko, já doufám, že vám to něco dalo a že jste se zase něco naučili. Samozřejmě budu rád za každý palec nahoru. Pokud jste tu nový, nezapojte odběr, nezapojte zvoneček, ani nic neprošvihnete. Dole v popisku máte odkaz na náš merch, tak se ho nezapojte pořídit. Je tam taky odkaz na Instagram, na Discord, je tam odkaz na Auzu, kdybyste cokoliv kupovali, myslete na mě. A je tam odkaz na Heureku, takže kdybyste si chtěli srovnat ceny a nebo něco vyhledat na Heurece, tak vždycky přes ten odkaz v popisku taky na mě myslete, hoďte si to do záložek, do oblíbených a budu moc rád, když mě takhle podpoříte. Podívejte se na ostatní videjka a vidíme se zase příště. Díky za všechno a čau čau.